Strana 60, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k obrázkům, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Na obrázku je znázorněno, jakou dobu se Jenda věnuje každý den sledování televize, počítačovým hrám a lenošení. Kolik hodin ztratil Jenda hraním počítačových her za 19 dní. Takže to je úloha A a my ji hned vypočítáme. Takže 19 dní krát počítačový her 3 hodiny denně. Hm? to je dost. Tak, 19 krát 3. Rozdělím na desítky a jednotky a postupně vynásobím. 10 krát 3 plus 9 krát 3. 10 krát 3 rovná se 30 plus 9 x 3, 27, rovná se 57 hodin. No, ztratil Jenda za 19 dní u počítačových her. Je to, tak, tak, ano. Hm? Bčko, kolik hodin ztratil Jenda sledováním televize za 16 dní? 16 x 2, tak to Rovná se 10 krát 2 plus 6 krát 2 zkrátíme zápis, to je 20, to je 12, takže to je 32 hodin. Takže za 16 dní prosledoval Jenda 32 hodin u televize. Uhum. No a C, -čko. Kolik hodin ztratil Jenda lenošením za dva týdny? Takže každý den pro lenošil hodinu, hodinu týden má sedm dní a dva týdny mají 14, takže 14 krát jedna rovná se čtrnáct. To ani nemusím nějak rozepisovat, to je jasný. Násobíme jednou. Tak, jo, je to tak. A vytvořit další úkolik obrázku, víte co? bylo by docela zajímavé, kdybyste si udělali takový snímek vašeho dne a napsali tady, kolik vy prosledujete televizi nebo kolik hodin jste na počítačových hrách nebo kolik prolenošíte a spočítejte si to pro sebe. Mohlo by to být docela zajímavé zjištění.